prostě super celci, tam ještě legendary. Let's go, kámo. Ale tahle sezona mě zase moc nebavila. Chci končit na YouTube. A co můj green screen právě spadl. Dneska si otevřeme Brawl Pass opening, kde bude spoustu starupů a zároveň ještě koupíme v nějaké vajíčka. A což jenom dneska padne, to uvidíte v dnešním videu. No takže pokud se dnešní video líbí, tak se samozřejmě hodí like, tak je odběrej se zvonečku, tady už žádné další Brawl Pass videa. Taky budu rád, když si zakoupíš můj ultra samý merch za 10 000 odběratů a pečeného střívání, jdeme na dnešní video. No takže jsme tady, jdeme krásně do Brawl Stars a momentálně jsme konečně splnili nějaký Godzilla, takže mám tady 5 zdarma gemů, nice kámo, takže je to super hodit, jo, super. No a když tady budeme do Brawl Passu, tak tady máme menší opening, spoustu týrů, star dobu, který dneska teda otevřeme. Jen tak jsem dokončil tenhle Brawl Pass, tohle Brawl Pass sezonu se zase moc nehrál a moc mě to teda nebavilo. Ale ještě pár questíků tady mám, ale to už asi nebudu plnit, jo, jako. Ale mám tady úplně od prvního týru, skoro každý den jako star dob, takže uvidíme, co dneska padne. Samozřejmě tady ještě garantovaný legendary star dob, takže to bude docela dobrý. No a já už bych to nezdržoval. Proč tady máme 100 kreditů, který tačko držím na novou barvorku Lily, která u mě ještě nevyšla, jo, samozřejmě ještě to nebyla nová sezóna a jinak začínáme staropama a tady zatím máme rare kámo a nejhorší věc. Kámo, doufám, že štěstí než minulé sezóně. Minulé sezónu jsem tak říkal, že moc jako jsem nehrál sezónu a že jako mi to moc nebavilo. A hlavně jsem byl totálně unlucky kámo. OK, dobře, epika, let's go kámo, nic lepšího asi tady nebude, ale máme tady penčíka a piníčka, jak aspoň krásně můžu mít. To se krásně bude vyplácet, aspoň někdy můžu používat a pojďme dále kámo. Doufám, že nebude dneska opening tak unlucky kámo. Zatím rareky sami, to jako není moc dobrý. Jako i speda bere, aspoň krásně můžu pušovat. To se aspoň vyplatí, kámo. To je jeden z dobrých věcí a OK, krása epika, škoda, že tam je něco lepšího, ale máme tady 500 XP doboru, to je docela dobrý. A OK, dobře, zatím jsem docela špatný, kámo. Ještě jsem neviděl žádnou mytiku ani legendárku a jsme na 15. týdu, kámo. Doufám, že tam padne něco dobrý. OK, epika, let's go, let's go, let's go. Jakože z epiku škoda, že nepadne žádný skin, kámo. Může z epiku může padnout nějaký skin, mě zrovna dneska padl na vilu za 30 gemů a jako může to kdykoliv padnout. A jinak zatím jsme totálně unlucky a vůbec nechápu, proč se to děje, kámo. Já chci nějaký nový legendárku, kámo. Hej, tak co to je? Jiráni jsou fakt super, ale chce, abych jako ukončil. Yeah, abych pokračoval v Brawl Stars, ne, abych ho ukončil. Let's go, kámo, mytika, škoda, že na legendary a 200 power point. Super, kámo, úplně úžasný, díky moc, Supercell. No, pojďme dále, no, jako mohla tady byla nějaká legendárka, uvidíme, jestli bude nějaká další. Bylo by to docela dobrý, ale zatím rarky, no, jako by mohlo to být lepší, kámo. OK, dobře, dáme další, kde superka. OK, mohlo to být zase opět lepší. Nevím, co tady budu dneska říkat, protože jo, dneska asi můžete jen vědět, že no, 30 kreditů, super kámo, nejhorší zase. Že to dneska zajímavý mytika, let's go, pojď. Škoda, že na legendáry kámo, jo. Tak velká šance na to mohla být, ale pojďme to otevřít skin. 500 coinů, OK, dobře, nevadí, a aspoň můžu upgradeovat coinů, nikdy není moc, tak už je to jako docela dobrý. A já si dneska aspoň skin kámo, doufám, že aspoň jeden skin spadne, jako to bych byl docela rád kámo, jinak zatím rarky, jako možná moje neštěstí, že se k tomu dostalo, i speda burst, to je docela dobrý, ale pojďme pokračovat dále, protože jako dneska to ještě není všechno, rarka tady máme, kde teda nic není, 50 coinů. Další stadupík, OK, epika, pojď mytika, ach jo kámo, ok, nevadí. 500 XP dabras, jako mohlo tam být lepšího. Jinak proč jsem se nekoupil dnešní Brawl Pass Plus, taky to hlavně studio, že se mi ten skin moc jako nelíbí, jako mě se hlavně ty na blízko protože moc jako skin nebylíbí. Hlavně studio, že nemají až tak speciální střely, jako teď co třeba nevím, střílí a tak dále. A hlavně tenhle skin mi přijde strašně odvláklý, když jsou tam nějaký obrázky, které jsem jako přejíždí, kámo. Jak jsme na 43. týdne a jako kámo, nic zajímavého dneska nepadlo, sami jen coiny nebo powerpointy, ok. Coiny, to jsem nevyzvedl, 1000 coinů, super, kámo, můžu upgradeovat. A jinak jako docela dobrý, možná příští sezónu budu kupovat, protože hlavně příští sezóna bude legendární brawler a jako abych ho mohl získat, tak potřebuji koupit asi Brawl Pass. Jako minulé roky bylo štěstí, tak před tím legendárním brawler byl něco jako, že jste se mohli přesunout ty kredity a vždycky jsem na to měl nějak. Ale tady tuhle sezónu, kámo, to je zánu, kámo, doufám, že toho brawlera co nejdříve získám a máme tady posledních 1000 coinů a máme tady poslední legendární starup, takže doufám, že to padne něco dobrýho. Pak samozřejmě ještě koupíme ty vajíčka a uvidíme, jestli padne nějaká mutace lepší. Jako v dnešní openingu jsme neměli moc štěstí, ale doufám, že to legendární starum nějak napraví, takže pojďme to rovnou teďko zavřít, nebudu to zdržovat a yes kámo, je tam skin, let's go kámo, je to ta na El Prima, kterou jsem moc asi jako nehraju, ale yes kámo, konečně El Primo má nějaký skin, já ho rovnou equipnu jako nová teďko funkce, kde ho máme, let's go, máme tady, počkej, máme na něj, jo, máme ještě na něj valetický kámo, máme to na randomizer, let's go kámo, jsem spokojený, ale pojďme ještě udělat ještě jednu důležitou věc, a to, že když budeme teďko do shopu, tak tady máme Monster Egg, který jako normálně bych nekupoval, jo, je to trošku nevýhodný, ale je počkej, já jsem mentál, kámo, to nejde koupit první, než máš 100 kreditů. Takže dobře, pojďme se přepnout do budoucnosti, kde tady ty vajíčka koupím ještě potom. Protože těch 100 kreditů chci využít na novou barvu Lily, která ještě ve mně takovou nevyšla. No takže se budu muset asi teleportnout do budoucnosti, abych si ty vajíčka mohl koupit. Sam v budoucnosti je tady po ránu, trošku jsem zničený, jo. Před chvíli jsem točil Lily, ale pojďme si proč jste vajíček, kámo. Nevím, jestli se to vyplatí, tak doufám, že bude mít co největší štěstí, jo. Supercell, věřím vám, že jsem 79 gemů nebude tak zbytečný a právě jsem to koupil. Supercell, prosím tě, jak chci nějakou legendárku, jak
nějaký skin, takže doufám, že to bude něco dobrýho, kámo. Takže první šívám, takže prosím, ať tam. OK, Rerka, to ne, to je 50 billingu. Tak zatím se to vůbec nevyplatilo, kámo, tak doufám, že něco větší štěstí tady bude. No tak to je na nic, kámo. To mi neříkej, že jsem utratil, bavil jsem se David Gamem pro tohle, kámo. Ne, zase! To si já sednu, kámo, polovina openingu na nic, kámo. Hej, tak to ne, mě se chce brečet, kámo. Zase! Teďko aspoň mutace. Jo, ale jako Rerka, kámo, že jak můžu na to štěstí, ty. Na gre, OK, to jako nevím, že je OP, ale je to docela jako srandovní. OK, pojďme dále, kámo. Pojďme dále, prosím tě, US, kámo, konečně lepší než Rerka. Já jsem to spokojený. Máme tady další mutaci, ve které teda máme. OK, je tady Nohenka. Let's go, kámo, konečně mi to krásně navrátil. Já vždycky měl to tání nejhorší. Mutace mi padaly. A konečně Nahenka, ten nejvíc OP, kámo, třeba na haste, jo. Já můžu teď být v nějakém haste a prostě můžu to tání spamovat, když někdo bude třeba, nevím, třeba Ember, kámo. Tak let's go, kámo, máme se spokojený. A tohle si myslím, že už je poslední vajíčko, ty jo. Doufám, že super se nedá jenom rérku a jest, kámo, je tam super rare. Jak si epický, let's go, pojďme ještě legendary. Mythic, prostě super se tam ještě legendary a já si už tam na super se nebude. A je tam tam Mythic a co tam 200 blinku, OK, škoda. Každý tam něco jako limitovaný, jo, chtěl jsem jako strče a to bylo asi všechno pro dnešní vajíčka. Další game už tam nebudu. Trasety, jo, protože jsem stejně unlucky jak celý tenhle opening, no, tak no nic, no. Budu dneska brečet v koutu celý den, jo. OK, dobře, mohli jste těch vidět, co padlo. Já momentálně chodím vůbec nevím co, tak doufám, že aspoň nějaký dobrý mutace. Ale já momentálně chodím, když už mi padlo ta nový skin na Elprima, který ho teďko asi přepnu. Ať ho rovnou teďko krásně máme zvolený, jo. Tak se teďko pojďme rovnou zkusit ve showdunkách a uvidíme, jestli ta skin je vůbec hezký. OK, dobře, jdeme na to, kámo. Vidíte, máme tady novou i player ikonu, kterou jsem dal jednu na streamu, kámo. Nějak jako, kdybychom mohli říct ohledně Brawl Stars, jako tahle sezona. Já vždycky před koncem sezóny jako řeknu to, jako jsem si o té sezóně myslel. A tato sezóna mě přišla strašně, jakože skiny byly strašně úžasné. Jako pokud mají rádi takový styl, tak se mi to ochce mě líbily ty skiny, jako já nevím, jestli mě se líbily, bylo to jako docela dobrý. Jo. Ale tahle sezóna mě zase moc nebavila i tam minulá, kámo. Já nevím, jestli to je tím, že jako když jsem starší, tak mě přestávají bavit hry, ale mě jako nebavit, ale přestávají jako tak jako totálně, jako mě celkem hry teď jako přestali bavit, no, takže uvidíme, jak teda půjde dále. No, OK, tady se teda zabil krásně Zero Bot, OK, nějaká tajná věc, takže to je hlavní důvod, proč jsem nedal žádný bonusové týry a vaše dneska ještě ráno. Jsem se dát 10 týrů, abych jako dokončil celý tyhle sezonu. Pak tuhle sezonu jsem skoro vůbec nehrál a jako myslím si, až budu mít nový propas, tak to zase tam úplně jen tak jednoduše, kvůli tomu, že budeme mít hodně přes jako nový krásy týrku dopředu a kámo, let's go, zabili jsme tady někteří, máme tady showdown, ne? Jsou teda boti, takže je to asi důvod, proč to vyhrávám. No a to asi ten důvod, proč teď jako ani nevycházeli moc Brawl Stars. Naposledy jsem jako vydával někdy později, hlavně nevím proč. Já hlavně teď se teda točil, když je Brawl Stars trendy a vím, že spoustu youtuberů začali milkovat ten Brawl Stars a jako pro mě se taky vyplatilo, ale já nevím, prostě když něco mě nebaví a třeba mě ho nic naplňoval Scrubbuster, který taky teď poslední dobou nehraju, protože je tam furt to stejný. A chtěl by to pár změn, aby ten Scrubbuster více byl zábavnější, tak by byl možná víc zábavnější. OK, tuhle hru jsme dali krás na prvním místě, vůbec jsem si tuhle hru nevšímal, já jsem spíš ukecal tohle video. Pojďme ještě odhrát jinou hru, protože tady máme ještě jedno vejčku, který bych dneska chtěl otevřít, aspoň to jedno. Takže pojďme rovno do hry, kdy už máme hrát proti reálným lidem, no. Ale myslím, že tahle mapa je krásně dokonalá na toho Elprimka. A OK, tady je bazí, kámo, vidíte, už máš jenom ten skin, Brawl Pass, kámo. Tak vidíte tady ty střely, to jsou fakt příklad, tady fakt se mi líbí. Jako národ, spoustu jiných skinů, tak ta skin je strašně jako podle mě odflákl jako opravdě, no. Kámo, ten někdo dal OK slow, to se já stanu, no dobrý, tak to není dobré. OK, krása tady, já ty tady se mohl trefovat, ne, OK, přehodím tě krásně přes vodu, let's go, kámo, voda mi pomohla. Radši bych asi utíkal tady z toho keře, není to moc dobrý, no. Tak aspoň budeme krásně tady na to skvíčka, let, OK, ne, OK, dobře, já ten, budu muset skočit. OK, dobře, tak toho jsem říkal, 8. místo, tak to není no, moc dobré. OK, pojďme do další hry, důvod, že tuhle už vážně vyrajeme, protože vážně chci ještě na video, to je jenom vajíčko. Jinak, když jsme ta auto kecání u té hry, mě to extrémně baví, jo, já jsem rád, že aspoň kecám při těch hrách. Tak já jsem se o něj všiml, že teďko poslední videa se moc nedařil. Napište mi, jak o to máte vy, jestli třeba nemáte moc času. Já nevím, co se tam vždycky děje, ale já vždycky na jaře, vždycky na YouTube, tak se mi vždycky nedaří na YouTube. Že úplně to tani sklesne zhlédnutí, nevím, já vždycky každý rok se nějak z toho vytáhnu, nevím jak. Vždycky dělám něco velkého, tak napište, jaký máte důvod, proč třeba jak videa mi méně zhlédnutí, jestli třeba není tím, že už moc lidí natáčí Brawl Stars a třeba už musím vážně vyšet něco vážně originálního. No, uvidíme, jak to teda dopadne. A jo, a jinak ještě k tomu Brawl Stars, mně přijde, že teďko nepřidali moc nový or, ty přidali ty mutace, které jsou na 20 dní, kámo, tady to není dobrý, kámo, Riko. Ten Riko mi to tam jako připomněl, že ty mutace jsou fakt broken a jako ten Riko je fakt hnusárna. Hlavně tady přidala mapy, tady taky není moc dobrý, protože OK, dobře, to se jasnu, já tady musím to díkat pryč. OK, krásně, utekl jsem mu krása, kámo. Jo, ještě chci domluvit ten YouTube, tak budu rád, když mi napíšete, co se vám nelíbí na YouTube kanále. Já teďko budu hodně přemýšlet, abych trošku přizměnil content, aby mi se lidem to líbilo a uvidíme, co dneska vymyslíme. No. OK, ne, utíkám, já jsem tě přesouzeť, kámo, to se jasnu, utíkejme pryč, jo, ne, OK, jsem rád, že jsem utekl, ne. Ne, kamo! Je to si já sanu vážně budu prohrávat před tím vajíčkem? A celý můj green screen právě spadl.
Miluju svůj greenscreen, kámo, mě padá furt greenscreené! Hej, dnešní video je totálně random, doufám, že si to užíváte taky cáníčko, jo, já si to užívám. Chtěl bych pro vás zmušovat strašně moc nějaký velký ranky, ale vždycky jako on, já se k tomu nikdy nedostanu prostě. A to je taky hodně divný, že třeba lidi mi píše, že mám 43 000 parků a proč nemám žádný 30. rank, jo, já vím, že nemám žádný 30. rank, ale protože nevím, nechce se mi moc. Já spíš budu se zhraju jenom, protože jen tak ze zábavy a jako nechci si tady dělat žádný brutální cíly. A 43 000 parků mám jenom z toho, že hraju 5 let Brosas a prostě kámo, jsem docela šílený tady v tomhle. No. Že vážně tuhle hru hraju od 11 letech a teď už mám skoro 16 let za pár měsíců a furt ještě hraju, což je hodně šílenost. No. Jo, tady Melodí, kámo, ok, Melodíko. Ok, krásně seš tady, let's go. Ne, ok, má velký damage přes ty věci, ok. Já nechápu, že můžu žít. A tady Mr. P, kterého můžu krásně přehodit a pořádně rozdrtit. Ok, dobře, já musím teď vzít pavry a nevím, jestli to přežiju. Nevím, jestli to přežiju. Ah, kámo, já proč prohrávám. Kámo, tohle video vážně skončí, až otevřu to vajíčko. Já doufám, že to sledujete, doufám, že tohle video nepřeskočíte, ne? Že se aspoň to utrpení se mnou přežijete. Jestli ne, tak kámo, no je takový vodíš, kámo. Kámo, vážně super celé, já doufám, že už tady jsou aspoň ty boti, jo. Ale jinak ten skin vypadá dobře, ještě jsem tomu skinu nic neřekl. Já jsem vám to, že ještě byl remote, jako ještě vybral starší, kámo. Já mám hodně oučíc, hodně tady z toho procás. Tady ten skin jako vypadá o dost lépe než dříve, no. Kámo, jinak tady to není moc dobrý, tady jen tak vybírat šestky, ale jako nikdo tady moc není, no. A jo, jsou to boti, let's go, kámo. Ok, krása, zabijeme tebe. Ok, tady je B, to si já stanu, ne. Tebe aspoň přehodím, let's go, proč tak risko, kámo. Ok, utíkáme pryč. Ráne, ne, oh, to si já stanu. Ale ok, kámo, moje štěstí je takové, že máme čtvrté místo, takže to konečně nás splnilo to jako výhra, let's go. No, pojďme teda rovnou té hry a pojďme pro ty vajíčka. Já jsem někrát viděl livek, že když máš jako dávat nějaký stran, tak bude ti jako mít větší štěstí, tak já uvidíme. Já jsem někdy tady kdo viděl, že musíš dolů, doleva, ok, rerka, to si já stanu. Ok, já jsem dneska fakt unlucky, dnešní opening není moc dobrý, ale Piper na let's go. Ta mutace je brutálně OP, protože jak vystřelí dvakrát, tak většinou prostě někoho dá na one shot, prostě kam to je brutálně OP. A to je asi pro dnešní videjko všechno. Pokud se ti dnešní takový více random Brosas video všechny líbilo, bude za like, tak je odběr za srdečkem, tady jdu žádné další podobná Brosas videa. Vážně mi tyhle pomůžeš a já trošku popřemýšlím, jak trošku změnit YouTube kanály, protože jsem se ho nikrát všiml, že moje zahnutí na tom nejsem moc dobře a je to sít z toho, že je jaro, možná steční venku, já nevím prostě. Ještě jako dnes budu rád, když mě budete sledovat na Instagramu Ulta, protože to samé, kde jsem aktivní a uvidíte něco z reálného života a jo. Doufám, že se zase někdy uvidíme a mě krásně a u dalšího videa. Čus.